Čau, já jsem Aneta. Tuhle pozvánku točím už asi po 20. Takže bych vás ráda stručně a jasně pozvala přihlásit se do soutěže Wush Lady pro rok 2021. Je to strašně zajímavý, protože se můžeš mimo jiný stát tváří téhle značky pro tenhle ten rok, což je strašně fajn. A přihlaš se, ale jenom pokud seš usměvavá, hodná a pomáháš ostatním a baví tě poznávat nové věci a tak. Takže si přečtěte všechny potřebné informace a určitě se přihlašte, budeme se na vás těšit.